Ahoj děti, strana nadepsaná z 6 je zakončena třetím cvičením. Čtete zadání? Ano. Říkej a napiš. Tak, připravíme se za pomocí kolegy. Bedlivě ho poslouchejte a pozorujte. Zima. Zima. Z. I. Ma. M. A. Zima. Lopata. Lo. Pa. Ta. Lo. L. O. Pa. P. A. Ta. T. A. Lopata. Teta. T. Ta. T. T. E. Ta. T. A. Teta. Závin. Zá. Vin. Zá. Z. A. Vin. V. I. N. Závin. Výborně, poslechli jste si kolegu. No a nyní je řada na vás. Prosím, přerušte video, napište a vraťte se. Ještě si to zkontrolujeme. Držím vám palce. Tak, jdeme na tu kontrolu, řešení. Tak, první slovo bylo slovo zima. Vy jste postupně napsali z, i, m, a. Všechno krátké. Potom lopata. L, o, p, a, t, a. 6 písmen. Nechybí vám žádné? Fajn. Teta. T, e, t, a. Taky všechno. Paráda. A poslední nejtěžší. Závin. Z, a, v, i, n. Dlouhé a. Závin. Výborně. Nechyběla čárka. No tak pochvala. Zvládli jste to. Gratulace.